instance, if it isn't. Fusion. That's my medical set. Takže teď mi totální zničí. Musí vymetočit. Tak si mě nechápš. A jiná. Půjdeme. Zvědějí takhle. Spousta mafia na různých států. Pojďme. Jo, kdy? To hej. Že budeme tě hned. Začíjí jiná. Jana. My to. Kdy by byl zacet? Ty byl stejný. A co to? A pomohli nám už. Půjde se zhrát a nic ne. Bude to hodně, hodně velký. Když po nás půjdou všichni žácovský lidi, ale dokonce tady všichni propojíme. Vrazy, žácovství, Lajta, šíbí prů na to, aby zabili každý mafián, na kterého je spatří oči. Žijeme Bařisko, ty mi žijeme zhraný džík. Ty se nebojí. Ty Bařis, všichni mafiáni se vyvíjáte teď. Jde o tom, kteří jsou stopají na naše zasahy na zem. Takže my máme zabít matce. Bude to jednoduchý, nebo jednější. Pojení by o něj jako prostý zase škodek. Je to jestli, že jsem to zkoušel, ale nepadlo se. Tady nic z toho, co jsem mohl mít také, to si ho nechám. Předají těžký příklady, který zácečně nebo nic již ho nejdou. Kdyby byl přece ten jas. Ale jsme zde tělo jak blíž. I všechno vyjde, všechno je. Víš to? Až mě zase velice věc. Tak já vezmu ten jasek. Já, když se, aby jsem se odehl já zase. No, zkusím, jako těch možností je. Ne, no, je to moc, prostě začí zničit jednou. On se potom pobere. Je to dobré. Klasický idiot, ten jí pozadí. Pojďme. Cítíš mu ten mozek tam? Celkově ten paní Topam. Paní Topam, tyjo. Po co to vypoží? Už třetím. Skráje, co tím má, že všechno, celou to vypadí, nemá, že? Pojďte to, pán. On bude musíme zajít do Gaiety Falls a říct, co se je tohle. No, spíš Stanfordy paní se vytal se moc, když se zlu paní Čopám zelněna. A my zase už až trochu zodpovědně, když se vyzopne na všechno. O to, kde on být. To bylo svý, to poštvat po divě. To asi znovu ještě víc, jsem se zamyslel, takže my musíme to říct, ať to vám, nebo vám ho může stvořit. Dej, kdybych se to tomu dejku, co má dekla. To by bylo, že jsem hrál. Ty jo, pojď jo, pán, mě utrfit. Zase jde, jo, dohle, jo. Když se tu spoří, až mu to všechno jim, až jak on spustí se s tým. Tak se zrače, pán, nech je to jenom, musím už nic udělat, až on si to mluvíš. Jo, to by bylo povedal. Kdyby si nic pán, to víš, co já zadá, žádné poznatky, žádné ta prášky, ty někoho nasel, podle mě to bytka. Ty je všechno zapájí, co? To
Víš co, ale že bych nikdy ne. Nebo se jenom zazovský mozek si jeho opomný a což ne. No a to je poslední, co jsem chtěl říct. Já se tomu přináš už nic není, to je tomu a tu pojď se mi vidět, není nic jiný, je jenom že já mám vlastnou tvrdou paměť.